Good morning. Daniel and Reinhard are back again. Dobré ráno, Daniel a Reinhard jsou zpět. Man, I loved yesterday's teaching about prayer. Včerejší vyučování o modlitbě se mi opravdu líbilo. So many things to learn in this area. Je mnoho věcí, které se v této oblasti musíme naučit. Pojďme do verše 27. God, the searcher of the heart, knows fully our longings. Bůh, který zkoumá naše srdce, plně zná naše tužby. Yet he also understands the desires of the Spirit. Přesto také rozumí touhám ducha. Because the Holy Spirit passionately bleeds before God for us. Protože Duch Svatý se vášnivě před Bohem za nás přimlouvá. His holy ones in perfect harmony with God's plans and our destiny. Za své svaté v dokonalé harmonii s Božím plánem a naším předurčením. So look at the scripture. Podívejme se na toto písmo. First of all, it's God himself that searches the hearts. Je to Bůh sám, který zkoumá naše srdce. We Christians have to quit believing we know the hearts of the other people. My jako křesťané musíme přestat věřit tomu, že známe srdce ostatních lidí. Pravdou je, že po většinu času nevíme ani to, co je v našich vlastních srdcích. A pak jsme natolik arrogantní, že si myslíme, že víme, co se děje v srdcích ostatních lidí. Samozřejmě, že tomu tak není. Takže první pravda, kterou zde vidím, je to, že neznáme srdce ostatních lidí a neznáme většinou ani to své. Za druhé, je zde někdo, kdo jej zná. Pokud opravdu pochopíme tuto pravdu, stane se naší neustálou modlitbou. Duchu Svatý, děkuji ti, že jsi tím, který zkoumá mé srdce. Prosím, vždy chci vědět, co se děje v mém srdci. Pokud je tam něco, co se ti nelíbí, okamžitě to chci vědět. Ale podívejme se, co je zde řečeno dále. Plně zná naše tužby. A líbí se mi, co je řečeno dále. Rovněž také rozumí touhám ducha. Jak žijeme své životy? Je to stále v kontextu modlitby. My žijeme své životy tak, že si myslíme, že známe své touhy a pak o nich hovoříme s Bohem. Přemýšlejte o tom. O čem ve svém modlitevním životě hovoříte s Bohem? Běžně hovoříme o svých touhách. Chci to, chci tamto, toužím po tom. A pak se divíme, proč tak málo našich modliteb je vyslyšeno. Duch Svatý nebude s Bohem hovořit o vašich touhách. Podívejte. Bůh zkoumá tvé srdce a zná tvé touhy. Nemusíš o těchto touhách s ním hovořit, protože on už je zná. On ale rozumí i touhám ducha. Proto si nemůžeme dovolit jít se modlit, pokud nebudeme spolupracovat s Duchem Svatým. Duch Svatý se nebude modlit jedinou modlitbu, která není ve 100% souladu s Božím plánem. Už jsme se modlili milion modliteb, které nemají nic společného s Božími touhami. Ale my to prostě chceme. Bože, otevři tyto dveře. Bože, dej mi tuto práci. Bože, vyřeš tento problém. Bože, udělej to, udělej tamto.
Ale mnoho z těchto věcí nemá nic společného s Boží touhou. Ale když se Duch Svatý začne přimlouvat za nás, dělá to v dokonalém souladu s Božím plánem a s naším předurčením. Mám pro vás otázku. Nechcete snad naplnit Boží plán? Nechcete naplnit Boží předurčení, které zapsal do knih? Přemýšlejte o tom. Bůh má pro vás dokonalý plán a předurčení a my mu v modlitbách předkládáme své vlastní touhy. Co se stane? Naše touhy, které v rámci svých stíšení vyjadřujeme ve svých modlitbách, jsou v přímém rozporu s Božím plánem a jeho předurčením. Někdy si říkám, jak to asi vnímají andělé a co si o tom myslí. Oni vidí ten neuvěřitelný Boží plán a pak jsou svědky toho, jak se modlíme své sobecké modlitby. Dívají se na tyto věci z nebeské perspektivy. Boží plán je dokonalý a neuvěřitelný. A přitom jediné, o čem s Bohem dokážeme hovořit, jsou naše nicotné touhy. Musí nad tím kroutit hlavou. Protože v nebi to takto nefunguje. Buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. V nebi nikdo nepřináší před Boží trůn své vlastní touhy, pokud se 100% neshodují s Božím plánem a jeho předurčením. Proto se musíme přestat modlit bez Ducha Svatého. Musíme přestat přesvědčovat Boha, aby nám dal to, po čem toužíme my. Musíme strávit mnohem více času tím, že se poddáváme Duchu Svatému. Důvěřujme mu. On se za nás neustále před Otcem přimlouvá, aby se v našem životě 100% naplnil Boží dokonalý plán a jeho předurčení. Dám vám drobnou nápovědu, která vám možná pomůže chodit ve větším vítězství. Jaké by to bylo, kdybyste namísto snahy přesvědčit Boha o svých vlastních touhách se jednoduše podali Duchu Svatému a řekli: Duchu Svatý, ty víš zcela přesně, jaký je Boží plán pro můj život a jeho předurčení. A za tu jedinou věc chci, aby ses přimlouval. Pokud budeme Duchu Svatému důvěřovat, že toto již přednesl před Božím trůnem, tak namísto toho, abychom se snažili Boha přesvědčit, tak se mu jednoduše oddáme. Zajímalo by mě, jak taková přímluva probíhá. Bible nám to sice neříká, ale dokážu si to představit. Představuji si, že to vypadá asi takto. Pane, udělej vše, co je potřeba pro to, aby tvůj velký plán byl naplněn a ne jejich touhy. Protože on jej zná nejlépe. Naslyšenou zase zítra.